Paciente, léčíš se? Léčíš se? Jinak teda poznali, že jsem doktor a ty jsi pacient. Pojď, půjdeme se ubytovat a půjdeme normálně tady na sjezdovku, jak jsme se domluvili. Takže hele, pojď, vstaň a jdeme. Dostaneme krásný pokojíček s výhledosem. Pojď se ubytovat. Pojď, jdeme, dětku, se ubytovat, pojď. Pojď se ubytovat a budeme pokračovat v léčbě. Jo. Tak pojď, tak pojď. Jdeme, pojď. Jdeme se ubytovat. Jaký puch tady je. Pušinec. Já smrdím, jo. Pojď se ubytovat, jdeme. Ale to nedám. Ubytování nedáš? No tak pojď, sedni si tady na pekáč, pojď, já tě tam odvezu. Dostaneš se na ten pekáč aspoň? Tak pojď, jdeme. Ztrácíme čas. Bobisto, stávej. Tak Bobisto. Jedeme závod. No a budeme muset přesunout Bobistu na dráhu, samozřejmě. Jdeme se ubytovat. Ubytovat se jdeme, pojď. Ale co? Ne. Co? Nevím co. Potřebujeme se ubytovat. Ubytovat. No. Ty jsi úplně blbej. Tak. A seď, jo? Vydržíš takhle sedět? Takže půjdeme na to klasicky. Co? Tady je rovina, tady je rovina. To jsme byli z kopce. No, dobrý, tak seď. A seď, nelehej si ale. Vydržíš sedět rovně? Takhle? Jo. Ale to jako ty voníš, vole. Musíš sedět. Rovně. Tak. Nekácej se. No dobrý, dobrý. A polsky. Dětku, zkus se tady dolů. Jo, jsme objednaný, zaplacený. No, on se tam nějak dostane. On se nějak dostane. No, on se tam nějak dostane. Že jo? Má hezký, no. No, jinak to je Meissner. To je Meissner. Meissner on. Meissner. Jeho jméno je Meissner. Dobrý, já to seznamu. Major. Major Meissner. Vypadá Major. skutečně, to je normální uniforma, ne? Je jasně? No. Že? To je voják, to je vojín Meissner. Ne, major. Major. Oni tomu neříkejte, to on by byl zlej, no. Byl, no. Ne, vojín ne, on... Charže. Držu. Tak pojď, dětku. Jdeme se ubytovat. Ale ty vojáku, dám ti jednu otázku, jo? Já vás znám. Hej! Kolik je rážek dělá? Ne, ta Už jsem byl. To byl BVPček. A kde? Já jsem byl ve Stříbře. Dobře. A teď Uka. No. Co to je? Nevím. Hej! Kulomet. Ne! Lidi, zabijete. Chceš si sednout na to? Ale, Potřebujeme se tam nějak dopravit, na pokoj. ale potřebuji.
Už se skutálej. Myslím si, že z nás budou mít lidé radost tady v hotelu. Pojď, už tam nějak dolez. Už to je kousek. Chceš si na to sednout ještě? Co? Chceš si na to sednout, nebo to dojdeš? Co? Ale to je jedno, ale oni řekne takovou piču. No pojď. Ale, vojáku. To bylo jasný, no. Ty sva. Já nejsem, pojď. Jak bys scházel z kapky, jak jsem ti tam schoval, neboj. Tady jako uklouznout to by nebylo úplně vynikající. Že ty schody jsou ostré hrany mají. Dobrý. Nohy. A co? A co Nic. zlobíme, ne? Nezlobíme. Hlavně nepadej. Ale proč je tak ligeca? Nevím. Ale byl to like, on machroval. Tak počkej, otevřeš tu kliku? Otevřeš tu kliku? A k sobě, k sobě. Vojáku, proč takhle, že... Pojď, ale tady si sedneš na chvilku, já vezmu klíče. Ne, Já vezmu bojové vozidlo, sedni si. jo, tak. Sedni si. Já jdu teda pro bojové vozidlo a pro klíče. No tak pojď, jdeme do výtahu, dětku, pojď. Nemůžu, mám... On má zlomený nohy. Tak pojď, jdeme. Tady je výtah, pojď, jdeme. Když mám Tak zlomenou... já ti pomůžu, pojď. Jo, Tak jdeme, šup. šupojda, Co jsem? šupojda, Šupajte. šupojda. Tady je výtah, tady počkej. Tady je výtah. Já jsem... Máš ti tam čudlík? Tam je dole. Ne, dole. Počkej, ne, moment, drž se, tady pozor, je vitrína. Skleněná. A můžu vysrat. Já vím, ale vydrž. Já se nábudu. Myslím si, ne, že to nezvládnu. Máš nahoře, budeme mít výhled, obrovitánský výhled. Máš tam ještě čtvrtečku a celý plus teda ještě, dneska musíš dát ještě celý víno a celý pivo. Samozřejmě můžeme i přidávat, kdyby ti to nestačilo. Hej, No. doufám, že to platí, No, vojáku. my jsme domluvený. Neboj, já tě nesklamu. Dětku, že já tě mám rád. Ne, nemáš. Proč? Protože si myslíš, že to nezvládnu. Já vím, že to zvládneš. Tam je 19, opačně. 319? Na druhé straně. Aha. Díky. A paní, kdyby se něco potřebovala, můžete se obrat. To je jasný. 319. Dobrý, ty si mě děláš blbce. Držíš tak? Že to nezvládnu. Když to vidím, že zvládáš. Tak počkej, já ti dám otevřeš pokoj. Tady, kam jdeš? Kam jdeš? Tady máme pokoj. Počkej, pojď sem. Tady je pokoj. Jo. Tady máme. A to otevřu sám. Kam půjdeš? Tady nebo kouknu? Už to nebudeme měnit. Jako, ne, počkej, tady. Kam jdeš? Co? Tady máš pokoj. Kam jdeš? Pojď si vybrat postel, kterou budeš chtít. Vyber si postel, kterou už budeš používat navždycky. Ne, že mě budeš říct nový postele. Kterou chceš? Chceš pravou nebo levou? Hej! No hej, kterou? Pravou nebo levou? Můžu se omluvit? No, tak povídej. A přihlaš se. Nejdřív, když musíš mluvit s nadřízeným, já jsem teď tvůj nadřízený. Doktor je víc. Tak, Nebudu. běž si, ale tam půjdeš doprava nebo doleva. Ne. Do kterého půjdeš části? Jo. Kterou postel, pravou nebo levou? Véku! No. Zařez se. Jsem zařazený, ale já jsem vejš. Ty se máš zařadit. Doktor je vejš. Doktor ti dává kapky. Tak chceš tady tu? Ne. Kterou chceš postel? Ne. Vyber si postel. Ne. Co ne? Kterou postel? Ne. Tuhle tu? Ne. Tak kterou chceš? Véku! Kterou chceš postel, mě řekni. Tak, a je tvoje, už si za ní sed. Ne. Je to tvoje postel. Já budu mi tady. Véku! Jirek, stejně asi se nebude dívat z okna. Jo. To je paráda. Jo. Je to krásné. Kam jdeš? Můžeš mi říct, kam jdeš? Co? Já jdu pro věci, kam ty jdeš, teď mi řekni. Ne. Kam jdeš? Já jdu pro věci a počkej tady. Já jdu pro věci. Dolů. Pro kapky. Já jdu pro kapky. Hej, můžeš něco říct? Já jdu pro kapky, tak si tady lehni. Nebo sedni. Véku. No, já jdu pro kapky. Tak Já jsem... Koupelnička.
Nikam nechoď, kam jdeš? Můžeš mi říct, kam jdeš? Kam jdeš? Teď mě řekni, kam jdeš. Řekni mi, kam jdeš. Kam jdeš? Já jdu hlídat. Dobrý, a teď si tady sedni a já přinesu zavazadla a za chvilku budeme pokračovat dál. Sedni si tady na postel na chvíli. Vojáku! Sedni si na postel. Můžeš si sednout na postel? Sedni si na postel. Ne. Tady je tvoje postel, už si na ní sed. Tak, lehni si tam nebo sedni si. Nepůjdeš teď z pokoje. Já se s tebou vláčet zase dolů a zase nahoru. Já přinesu kufr, jsem tady za 5 minut. Vydržíš tady 5 minut? 5 minut? Sedni si na 5 minut. Vojáku! No. Vy nejste ani schopný. Sedni si a vydrž tady 5 minut, jo? Já přijdu. 5 minut. Nikam nechoď, prosím tě. Sedni si na postel, přinesu kapky. Budeš se léčit. Jsi špatně vylečený. Vydrž. 5 minut, jo? Vojáku! 5 minut vydrž. Vydržu. To nemůžeš zastavit.